od neopracovaného kmene až po precizně vybroušený kousek. Od prvního nákresu po finální vrstvu laku dochází tu k proměně v něco nového, výjimečného. Každý kus je sám svou značkou a každý kus si vyžaduje vlastní zpracování a péči. Ať už jde o český ořech, africký eben nebo olivu z řeckých ostrovů, vždy jde o příběh. Příběh, který dopíšete vy.